Další rok, stejný rok, další naprostý banger od HBO a další video. Dneska chci mluvit krátce o Tučňákovi. Co se týká toho seriálu, tak jsem nejprve byl docela skeptický, protože když The Batman z roku 2022 tak byl můj film roku, tak jsem si říkal, že seriál, který bude o jedné z vedlejších postav a vlastně asi bez Batmana, tak nebude tak úplně zajímavý. Navíc seriálové pokračování bez Matta Reevese, který režíroval Batmana a cinematografera Craiga Frasera, mě úplně neoslovilo. Navíc jsem se bál, že to znamená, že se to budou snažit zmarvelizovat, vytvořit nějaký Mad Riververse, který bude plný různých projektů s různýma postavama. Mně přišlo jako trochu zvláštní rozhodnutí proložit úspěšnou filmovou sérii jako takovou seriálovou odbočkou. No, nevermind. Naštěstí jsem byl úplně mimo. První série a nejspíš i poslední série Tučňáka byla naprosto fantastická. Budu se snažit vyhnout spoilerům, protože si myslím, že byste se na to určitě měli podívat. Pokud nemáte rádi Batmana nebo dokonce vůbec superhrdinské věci, tak to nevadí. Ten seriál se sice odehrává v Gothamu a ne v New Yorku, ale to je tak asi všechno, co má superhrdinského. Je to fakt hlavně mafiánské kriminální drama, takže jsou tam vztahy, různé intriky, boje o moc, zrady. Vlastně tomu chybí jenom draci. A on ani ten The Batman s Pattinsonem nebyl úplně superhrdinský film. Ten seriál je hlavně o postavách, vím, že to říkám často, ale tady je to fakt několik klíčových postav a to nejdůležitější se děje kolem nich, takže budu mluvit hlavně o nich, pěkně se tím vyhnu díky tomu i nějakým větším spoilerům. Hlavní postava, což byste asi odvodili, je Oswald Cobblepot, Tučňák, kterého hraje Colin Farrell, což byste ale asi nikdy neodvodili, kdybyste viděli jenom fotky. Byl by to váš typ asi tak 10 485. Ve všech ohledech je naprosto k nepoznání a hraje ho jako takového až stereotypního italského Američana z New Yorku, z Gothamu. Hey, forget about it, I'm walking here. Musím se omluvit všem příslušníkům italsko-americké menšiny za svůj rasismus. Příběhovým tahounem celé té série je stres. Tučňák střídá hačení problémů a vytváření nových problémů a v mnoha situacích si říkáte, že se z nich v žádném případě nemůže dostat. Kdybych to měl k něčemu připodobnit, tak Tučňák je jako hráč pokru, který úplně každou hru jde all in. Vyhraje po každé? Ne, ale nějakým zázrakem se stejně vždycky vrátí zpátky ke stolu. Nebo takový ten film s Adamem Sandlerem, kde je židovský zlatník, který je neustále v napětí, protože je to gambler a má různě rozjetých asi 6 plánů, které se navzájem prolínají a vychází, nevychází a neustále je v nějakém nebezpečí. Jmenuje se to Jack and Jill, myslím. Holy shit, I'm gonna come. Tučňák je zajímavá hlavní postava, hlavně protože to fakt není hrdina. Je to úlisný zločinec, gangster, podvádí, všem lže, zabíjí lidi, ale je to náš protagonista, takže mu občas stejně budeme aspoň trochu fandit. Navíc dost často hrajou karty proti němu. Oz je navíc hodně vtipný, obzvlášť v těch úplně nejnapínavějších situacích. Ten seriál není komedie, ale je tam spousta vtipných až úplně absurdních momentů. Oz je trochu jako kapitán Jack Sparrow, kdyby ho hrál Johnny Depp takový, jak ho popisovala Amber Heard. Pamatujete si ještě někdo ten jejich soud? Podle mě to bylo tak asi před 15 lety. Ale zpátky k Tučňákovi. Jako protagonista může fungovat i navzdory svým šíleným charakterovým vadám a věcem, které dělá, i protože komunikace s jinými postavami a to, co se vlastně děje v průběhu celého toho seriálu, tak ho poličťuje. Seriál navíc netrpí nedostatkem postav, které jsou stejně nebo ještě více špatné než Oz. To ale úplně neplatí o Sophie Falcon, kterou hraje Kristen Milioti. Tenhle rok je mimochodem naprosto fantastický pro fanoušky nádherných žen s obrovskýma očima. Musím se sice přiznat, že Kristin neznám až z filmu Palm Springs, ale z jak jsem poznal vaši matku a jak se Leonardo DiCaprio rozvedl s vaší matkou, protože jí bylo víc než 25. Nějakově je naprosto fantastická, v každé scéně z ní úplně mrazí a i za jejím úsměvem cítíte velké nebezpečí. V tom seriálu navíc dostaneme příležitost detailně nahlédnout do její minulosti a na to, co se vlastně stalo a proč je taková, jaká je. Je tam i propojení s tím filmem The Batman, takže tomu jejímu charakteru to dává zase nějakou hloubku navíc. Postavy Sofie se mi líbí i to, že v podstatě v každé scéně má nějaký jiný uchvatný outfit a divoký účes. Působí trošku jako Cruella de Vil, která místo lovení Dalmatinu loví Taliany.
Další důležitou postavu hraje Deirdre O'Connell. Je to drsná, správná ženská, která ale na druhou stranu má určitý typ stařecké demence, takže v některých scénách působí zase velmi křehce, nemocně, zmateně a je to zajímavá dynamika. Její vztah s tučňákem je extrémně zajímavý a sami budete v šoku, co všechno se v průběhu toho seriálu ukáže. Renzi Feliz, a mimochodem určitě vraždím ta jména a moc se za to omlouvám, tak ten hraje Viktora a podle mě je to dost možná objev roku. Nevím, jestli byl úplně neznámý, ale minimálně nehrál v ničem, co bych viděl nebo znal. Díky tučňáka využil příležitost ukázat všem svůj talent a už jsem četl, že se o něm uvažuje jako o možném Milesu Moralesovi, pokud ho teda nebude hrát Glenn Powell. Viktor je takové světlo tohohle jinak docela temného seriálu. Je to v srdci dobrý člověk, hodný a zásadový, který se víceméně shodou náhod dostane pod Oswaldova nefunkční ochranná křídla. U všech těchto postav a i u spousty dalších, tak se dozvíme, jaké jsou jejich motivy, jaká je jejich historie, jaké jsou jejich vztahy, jaké jsou jejich sny, vlastně skoro úplně všechno. Ten seriál moc dobře pracuje s flashbacky, které jsou napínavé a poutavé natolik, že nám ani není tolik líto, že se neposouvá kvůli tomu ten příběh v současnosti. Je až neuvěřitelné, jak dobře se Lauren LeFranc a týmu kolem ní povedlo napsat a vyobrazit postavy tak, že se na nich dal postavit příběh, který je zajímavý úplně v každém okamžiku. Že to je skvělý seriál, si nemyslím jenom já, ale shodují se na tom i kritici a diváci, skoro všichni. Bohužel hudbu k seriálu tentokrát nedělá můj možná nejoblíbenější filmový skladatel Michael Giacchino, ale jakýsi Mick Giacchino, asi zhoda jmen. Ten vtip od začátku směřoval do slepé uličky, ale jsou to otec a syn. Nepotismus v showbiznisu, já vím, šokující. Ale svým způsobem je hezké, že se Mick rozhodl vydat stejnou cestou jako jeho otec a můžou spolupracovat ve stejné branži. Každopádně hudba je tam jak klasická soundtracková, která funguje jako podkres a umocňuje ty napínavé, dramatické akční scény, tak se tam pracuje i s klasickou hudbou. Když to srovnám s Raminem Djawadijem, tak tam nejsou žádná taková epická, zapamatovatelná témata. Ale to by k celkovému nádechu tučňáka asi ani nesedělo. Díkají tučňáci. To je tak asi všechno, co k tomu seriálu chci říct, aniž bych zacházel do nějakých detailů a myslím si, že by to byla škoda, protože fakt ho můžu doporučit úplně každému bez ohledu na to, jaký vztah máte k superhrdinským věcem nebo k Batmanovi. I thought my jokes were bad. Díky.